Avelího první letošní mláďata Čápa Bílého. Jsou z Jinuče a starají se o ně v záchranné stanici v Makově na Písecku. První dvě přišla na svět v sobotu a dnes nad ránem se v místě objevil další malý čáp. Je jim teprve pár hodin, ale upovídaní jsou víc než dost. Čáp máma je nespustí sočí a většinu dne je zažívá vlastním tělem. Táta Čáp rodinku pozoruje spolu dál. S partnerkou je ve stanici už 12. rok. Oba dva mají špatný křídlo, že nemůžou jít. Společně už vychovali 32 mláďat. Všechna nakonec odlétla za sluníčkem do Afriky. První letošní vejce se v místě objevilo před týdnem. Pak přibyly další čtyři. Jsou tam ještě dvě vajíčka, tak počítáme tak do soboty. Pokud se nic nevychůle, tak vajíčka se bude dělat. Díky teplé zimě přišla mláďata na svět o 10 dnů dříve než v minulých letech. Tím, že přivykli i dýl čápové a mají teprve vajíčka, tak si myslíme, že naše jsou první. Které z mláďat je kluk nebo holka, ošetřovatelé zatím nevědí. Než roztáhnou křídla, vyletí z hnízda ještě týdnu potrvá. Už teď se ale stala celebritami. Díky webové kameře je přímo v rodném hnízdě pozorují stovky lidí.